《 Patří k nejvýznamnějším osobnostem v oblasti klasické hudby u nás. Od roku 2006 je solistkou Národního divadla v Praze. Hostuje ale také na dalších scénách České republiky, mimo jiné v Brně a Ostravě. Je také vyhledávanou koncertní umělkyní. Dobré jméno české hudby šíří také za hranice naší země. Před časem zazářila na prestižním festivalu v Glyndebourne v Anglii v titulní roli Janáčkovi Káti Kabanové. Je držitelkou řady ocenění, svůj čas ale dělí rovným dílem mezi kariéru a rodinu. Je manželkou mezinárodně uznávaného basbaritonisty Adama Plachetky, se kterým má dvě dcery. Hostem dnešní vizitky je sopranistka Kateřina Kněžíková. Dobré dopoledne. Krásné dopoledne i vám. Jelikož se s Kateřinou známe už řadu let a naše profesní cesty se mnohokrát propojily, zůstaneme u neformálnějšího oslovování. Tedy Katko, ještě jednou vítej u nás na Vltavě. Jsme moc rád, že jsi na nás našla čas. Já děkuji za pozvání. Katko, hned na nový rok 1. ledna si v národní divadle zpívala Mařenku ve Smetanově Prodané nevěstě. Jaký vztah máš k této roli? Já velmi pozitivně, já řekla bych, že to byl ten určující moment, myslím, ta opera uh, Prodaná nevěsta byla určující moment proto, to, uh, kam já se vlastně vydám v tom životě, protože v 16 letech jsem viděla své první představení operní a byla to právě Prodaná nevěsta v, v Ostravě v Národním divadle Moravskosleskem. A to mě hrozně moc ovlivnilo. V Národním divadle, konkrétně tedy v Praze, se od května loňského roku hraje inscenace Prodané nevěsty, kterou režijně připravila Alice Nelis. Jak se ti v této inscenaci zpívá? Jak se ti žije jako mařence? Mně se vlastně žije dobře. A musím říct, že na začátku to nebylo úplně snadné, protože Alice měla a má ke každému svému dílu, které tvoří velmi specifický pohled. A ten pohled jsem musela nějak, nějakým způsobem přijmout a musím říct upřímně, že to nebylo snadné. Ale když už to potom vidíte v tom celku a snažíte se odpoutat a jak si přistoupit k tomu dílu jako k Nové myšlence, tak už potom se mi žije dobře. Mařenku v Národním divadle si od začátku letošního roku zpívala už dvakrát, tedy 1. ledna, také s hodou okolností včera, mm -hmm. 11. ledna. Tak květnová premiéra, kterou si také zpívala, vzbudila velmi rozporuplné reakce, tehdy se dost bučelo. Jak diváci reagují teď s odstupem více než půl roku? Já mám dojem, že to, jak se mluví o prodané nevěstě, tak všichni už ví, na co jdou. A. Bylo to velmi úsměvné, protože na jednu stranu já jsem nikdy nezažila takovou atmosféru v divadle, protože mi přišlo, že jsem na nějakém fotbalovém zápase. Na jednu stranu slyšíte ty výkřiky bravo a potom je to bučení. Tak člověk vlastně s tím nic nemůže udělat, ale díky, myslím, těmto reakcím se o naší prodané nevěstě mluví a myslím si, že dlouho mluvit bude. Co nového ti tato produkce přinesla? Říkala si, že Alice Nellis má na vše svůj vlastní specifický pohled. A co ti to přineslo konkrétně ve vnímání Mařenky, která je takovou typicky českou operní postavu? A možná i v návaznosti na tu zkušenost z Ostravy. Říkala si, že si prvnou nevěstu viděla poprvé v 16 letech. Myslím si, že to byla inscenace, ve které si poté Mařenku ještě i sama zpívala. Jaký je takový ten oblouk ve vnímání této hmm. role od těch 16 let až přes tu vlastní interpretační zkušenost? Tak pro mě byl už uh, vlastně ten moment, kdy jsem začala v té inscenaci v Ostravě zpívat jako Esmeralda, uh, úplně jako na vrcholu, mm -hmm. protože to pro mě znamenalo hrozně moc. A když jsem tam mohla zpívat Mařenku, tak to bylo pocit, jako že se něco uzavřelo. Tak jsem přišla vlastně k postavě, která je typicky velmi spjatá s tím libretem, s tím, co od toho člověk očekává, když si to vygooglí a. Takhle, o tom je ta prodaná nevista. Když to naše prodaná nevista v Národním divadle v Praze vlastně sebou nese pocit, že si musíte zvykat na, nové, na novou platformu té postavy. Co to konkrétně je? Může konkrétně, konkrétně je, že vždycky, když někam posouváme nějaké dílo, tak já vždycky říkám, že ten režisér musí být se připravený na všechny otázky, nejenom těch umělců, ale i na to, co, co si o tom budou myslet ti posluchači, ti diváci. A přeci o nich to je. Pro ně hrajeme. A, takže si myslím, že ten novátorský způsob není ničím špatný, ale musí být dobře obhajitelný. Ta role Mařenky je konkrétně v této inscenaci rozdělena pro tři pěvkyně. Není ti líto, že na to jste vlastně de facto tři? A jaké třeba otázky si ty měla na Alici Nelis při procesu vlastně zkoušení té nové hmm. no, produkce? Samozřejmě, proč se to dělí mezi ty tři Mařenky? A, to nám bylo samozřejmě vysvětleno nebo objasněno tou koncepcí. A, Divadla na divadle. Postupem to samozřejmě dávalo smysl, ale když mě vždycky přednesla nějakou, nějakou svoji vizi na jednotlivou scénu, tak mi to samozřejmě vůbec žádný smysl nedávalo. A byla, bylo mou povinností se na to dívat vlastně z většího celku. Takže jsem hodně s Alici mluvila o tom jejím pojetí. A vlastně všechno, co se tam děje, dává smysl. Opravdu dává. Ona není typ umělky některá vlastně jako tvoří a jenom háže a za týden přijde s něčím jiným. Ona to má opravdu promyšlené, což je úžasné. Zeptám se teď možná trochu laicky, když ta postava, ta role je rozdělena mezi tři zpěvačky, máš třeba větší čas si v průběhu toho představení odpočinout, zrelaxovat? No jasně, já si rozhodně odpočinu, to ne, že ne, ale je mi líto, že některé ty pasáže nespívám, na druhou stranu k tomu opravdu člověk přistupuje tak, že to je koncept a že to tak má být. A nespatřuju v tom, jako neřeším to jako každé představení, že by to měl být kolosální problém, že tam prostě tohle nespívám nebo zpívám. Některé věci jsou milí to, že jsou tak hmm. inscenačně jaksi uchyc, uchopené, ale s tím já taky nic neudělám. Co je ti třeba líto, co ti třeba trošku mrzí, co bys viděla jinak v osobním vlastním vnímání té postavy? Mně um, ono to není ani vadí, to je hrozně plitký slovo. Uh, Mně trošku koncepčně hapruje konec, protože jsem byla svědkem několika inscenací, kdy člověk byl v indispozici, myslím, v tom reálu. A tam je to vlastně představeno také, že to Tam je to také, má ano. Vlastně jedna mařenka teda problémy. sice nechodí, ale zpívá, a druhá uh, chodí a nespívá, je tedy nějak mobilní ale já si pamatuju na jednu inscenaci, už si nevzpomenu na kterou, ale Joyce Didonáto nechodila, protože měla zlomenou nohu a přijela na kolečkovém křesle a celou tu roli odspívala na kolečkovém křesle a bylo to úžasný. Takže si myslím, že to není vlastně limit té postavy, že dokud používá ten svůj hlas k tomu, aby mohla to představení dokončit, tak není limit zlomená noha. To mi trošičku jako vlastně... Přišla kon úplně nepravdivý. Ale je to tak, jak to je. Je mařenka konkrétně třeba v této inscenaci fyzicky náročná? A ano. Je... ano, je náročná. Obzvlášť musím říct, že třetí jednání kdy právě. Během zkoušení jsme si zkoušeli teda nejenom ty berle, ve které třetí jednání prostě tam pořád s nimi jste, mm -hmm. takže zvyknout si fyzicky na to s nimi zpívat, sedat si, zase se zvedat, a potom jsme měli k dispozi, já jsem prosila, aby jsme měli nějakou jako aspoň ortézu, abychom to mohli s tím zkoušet, protože ta, to se to tělo se chová jinak, když tu, když sice máte berle, ale pořád ta sádra tam není, než když zkrátka ta... To omezení tam je a je to vidět potom na jevišti a já nemám ráda takový ten, jak se říká, fake, tu, tu lživost na jevišti. Mm -hmm. Já mám ráda, když je to opravdu co nejvěrohodnější, nejopravdovější. Přesně tak a jak je to vlastně obecně s, s tou fyzickou náročností, co se vlastně od tebe očekává jako od zpěvačky a jak se udržuješ vlastně v kondici, aby zpěvák zkrátka, aby ty jako zpěvačka mohla ty role zpívat, ať už Mařenku nebo také některé jiné, co to obnáší? No, v dnešní době je to divadlo hodně rozpohybované, což je, myslím, za mě dobře, mm -hmm. ale uh, režisér by měl aspoň trošku ctít to, v jaké fázi fyzické kondice člověk je. Uh, nemůže po něm chtít, aby stál na hlavě a zpíval. Uh, Takovéto umístování zpěvců, co nejdál, aby se vytvořil obraz. Je to nádherný, krásně se na to kouká, ale mnohdy pro nás, pro pěvce, je to, co se akustiky týče. A velmi nepříjemné. Takže je skvělé, když máte třeba scénografa, který jako přemýšlí, celý ten tým přemýšlí o tom, aby tomu zpěvákovi pomohli tím, že ho režisér umístí do zadního plánu jeviště, tak aby třeba to bylo vykryté, aby tam nebyly koberce, aby tam nebyly šály, které takzvaně žerou ten zvuk, pobírají zvuky. Je to hrozně o tom týmu jako takovém. Dostala jste se někdy do situace, že si třeba režisérovi řekla, ne, takhle to nejde a třeba i z projektu odstoupila? Do takové situace jsem se nikdy nedostala, ale já vždycky, když mi něco není příjemné, nebo tomu nevěřím, tak se nesnažím hned říct ne, vyzkouším si to a snažím se to pochopit. A když to nejde, tak poprosím režiséra, jestli bychom to jaksi v té fázi té fyzické přípravy mohli jako zjednodušit a třeba přidávat. Mám za sebou v minulé sezóně inscenaci Kozifantute, mm -hmm. která je hodně rozpohybovaná. A mě je to, to inscenace ve Stavovském, ve Stavovském divadle A to byl pro mě teda obrovský oříšek, protože jak já říkám, že nejsem nejmladší, byť máme všichni dojem, že jsme pořád mladí, ale jsou ty limity. A já kvůli tomu, že bych měla být jako úplně super ultrahubená a ztratit hlas... Uh, mě to za to nestojí, takže já radši budu trošku při těle a budu vědět, že ten hlas sedí tam, kde má. A to už je zase kapitola sama o sobě. Hostem dnešní vizitky je sopranistka Kateřina Kněžíková a my si ji teď pustíme. A to za doprovodu harfistky Kateřiny Englichové. Zazní hudba Petra Ebena a to konkrétně šestá z jeho písní kloutně na středověkou milostnou poezii Ztratila jsem milého. Katku, tuto píseň najdeme na kompaktním disku, který vyšel v loňském roce ve vydavatelství Českého rozhlasu Radio Servis? CD s výmluvným názem K2, tedy dvě Kateřiny, obsahuje i tvorbu Benjamina Britna, Bohuslava Martinu, Leoš Janáčka a Sylvie Budorové. Předpokládám, že jsou to tví srdcoví autoři. Jak vlastně vznikla dramaturgie tohoto CD a to K2 má možná i trochu jiný význam? No, ono to bude několik otázek na jednu, to bude trošku delší to vysvětlení, protože původně, když jsem oslovila, paní Englichovou, Kateřinu, mm -hmm. tak s písněmi jaksi romantického období. A ona mi na té naší zkoušce řekla, jo, jo, to je moc krásné. Pojď zkusíme Janáčka. A já jsem říkala, Janáčka? To se mě úplně jako nezdá, tak mi to v hlavě běhalo, si říkám, moravská lidová poezie, no to jsem se učila na konzervatoři, jsem s tím. To byla taková bomba s tou harfou. Mm -hmm. To začalo mít úplně jiný nádech, jiný šmak. A my jsme se vlastně rozhodli věnovat se, trošku pověnovat se lidové písně jako takové. Proto na tom CDčku najdete písně, které jsou inspirovány lidovou tvorbou a představujeme tam Benjamina Britna jako úžasného skladatele britského, české autory, protože těch máme a můžeme mít být na ně právem hrdí a samozřejmě i soudobou skladatelku. Silví Bodorovou. Souvisí ten význam K2 také s druhou nejvyšší horou světa? Jste takové hudební, pěvecké role? rozhodně. My si vždycky vytyčíme takový pomyslný cíl a na něho plháme. Ano, vrchol. A ten název vznikl zcela z pragmatických důvodů, protože máme obě dvě dlouhá jména, příjmení, takže se naše manažerky nám, nás začaly psát do mailů jako K2, a tak jsme si to nějak osvojili a řekli jsme si, že to bude úplně úžasné, že nebudeme muset vymýšlet žádné dlouhé názvy, a že to K2 je takové rázné a spojí se to uh, s, tou, s tou horou, uh, u nás pomyslnou hudební. Uh, je úžasné, že naším kmotrem na uh, CD, pro CD byl uh, Radek Jaroš, což je úžasný horolez, horolezec, který tam byl několikrát, takže. Um, Celé se to tak jako hezky spojilo, aniž by jsme tušili, kam tím K2 míříme. Jak často společně s Kateřinou Englichovou ty pomyslné hudební vrcholy zdoláváš? Jak často spolu vystupujete, spolupracujete? My jsme vystupovali dříve docela dost, teď už toho je méně. Myslím si, že by nás se začalo mohlo, mohlo týkat nějaké tvoření nového repertoáru. Vidíme, kam se posuneme, jestli to bude impresionismus, trošku trošku zabarvený romantickou písní. Uvidíme, kam se to posune. Ale hrozně rádi spolu muzicírujeme, protože jsme na sebe napojené a to je ta největší odměna, kdy nemusíte jednomu druh druhému vysvětlovat, jak ten či onen si to představuje hudebně, stylově a takové vnitřní radárky napojení. To je hrozně příjemné, když máte vedle sebe takového člověka a Kateřina jim bezesporuje. Řada tvých kolegů říká, že píseň je opravdu specifická záležitost. Musí se prý s hlasem pracovat trochu jinak, než když stojí na operním jevišti a zpívají třeba nějakou operní roli. Souhlasí s tím, jak k písním přistupuješ ty? No tak asi na tom něco pravdy je. Já samozřejmě musím říct, že jako technicky neměním nic, jenom využívám větší škálu, možná dynamiky a výrazu. A snažím se opravdu pochopit ten text úplně do, do, do jako mrtě, úplně do dovnitř, a tak, aby mě vlastně nic nepřekvapilo, protože píseň je takový jako... A pro mě to je na, na malém prostoru dokáže člověk nebo měl by dokázat člověk vytvořit velký svět. Nemá na to moc času mm -hmm. a jsou to takové mikroútvary. Mikrodramata. Mikrodramata, ano, ano, krásně řečeno. Kterým se člověk musí pověnovat, protože když neudělá jednu píseň pořádně, tak vlastně nevyzní uh, dalších třeba tři, čtyři nebo další písně v tom cyklu. Takže na to člověk uh, musí na, náhlížet jen, nejenom z té stránky, té jednotlivosti, ale i v tom celku důležité. Hrozně důležitý. A mě to, mě to úplně příšerně, úplně ukrutně, mě to baví. Já mám ráda písňovou literaturu. Dá se říct, že třeba některá píseň vydá i třeba za nějakou i operní roli? Rozhodně. Písně jsou strašně těžké, obzvlášť když se vezmete takového Debussyho, hmm. ten má písně i jako dlouhé, na několik stránek jsou docela tesituru vysoké, nízké. Že různorodé emoce. Ano, a vždycky ta emoce a ta tesitura, nebo tak, jak, jak to je široko napsané, myslím, v tom rozsahu, tak je to spojeno s textem. A to je hrozně důležité si uvědomovat, že nespívám jenom melodii, v klasicismu zpívám dvě stránky na tři, text, na tři, věty a to se v písni jako nestane. I strofická píseň má jiné, tak jiný text a je to strašně jako bohaté odvětví. Písňový repertoár ti přinesl i úspěch a uznání i v mezinárodním měřítku. Tvoje album Fidile, které si vydala před dvěma lety u Suprafonu, zabodovalo u čtenářů magazínu BBC. Otevřelo ti to pak nějaké umělecké možnosti v zahraničí? Funguje to tak, že zkrátka přes to CD, přes nějakou podobnou cenu, pak získáš další možnosti uměleckého uplatnění i jinde? Více o mě ví, to si myslím, že je hlavní. Ví se o tom, že dělám písňovou literaturu a že Zkrátka, tímhle směrem chci jít, že to není jenom v uvozovkách, jenom ta operní zpěvačka, která zpívá v divadle, operní role, ale že jsem jaksi všestranný umělec, který se tomu rád věnuje a ráda bych, kdybych se tomu mohla věnovat víc. A samozřejmě, je to pro mě motivace natočit další CD, ale nejenom tak jako nějaké, protože to vás jaksi determinuje k tomu, do jaké výše člověk dojde nebo musí dojít. Nic míní, není správně. Takže každé další CD si myslím zanechává určitou stopu v tom uměleckém světě a tak mě i vnímají. Samozřejmě není to, že Tady máte práci, přijďte si mm -hmm. zaspívat jako písňový repertoár. Ale musím říct, že vlastně v říjnu jsem byla v Toulouse uh, zpívat dvořákovi uh, písně. Oni tam měli celý víkend, který byl věnovaný Antoninu dvořákovi. A já jsem tam měla právě recitál, a vedle dvořáka jsem tam uh, prezentovala i dílo uh, dal, díla dalších českých skladatelů. Tak to bylo strašně příjemné a myslím si, že postupem. Uh, ten koncertní repertoár, jak si má v mé, v mé kariéře, v mé práci, v tom uh, prostě čase, který já se uh, svému zdokonalování, větší a větší uh, procentuální zastoupení. <laughs> jak ve Francii reagují na českou písňovou tvorbu? <laughs> Úžasně. Jim se hrozně líbí ten jazyk. A dvořák je pro ně totálně jako meta. Mm, mm v té době se tam hrála rusalka v divadle a měli to celé mířené na jeho tvorbu. Mi to přijde úplně úžasné. Nevím, jestli třeba Praha zažila víkend Benjamina Britna. Tak to. možná je to jedna z inspirací. Třeba do je to budouc, ale mně to přijde jako opravdu jako krásný počin. Krásný počin. Pojďme se z Francie vrátit zpátky do Anglie. Tam konkrétně na festivalu v Glyndebourne si už rok předtím, než si byla oceněna cenou BBC, zazářila jako Káťa Kabanová ve stejnojmé Janáčkově opeře. Byl to tvůj debit v této roli. Jak na tuto produkci s odstupem času vzpomínáš? Jaká tam byla atmosféra? Přece jenom ta inscenace vznikala v poměrně složité covidové době. Jak to tehdy probíhalo? Co to pro tebe bylo za zkušenost? To byla nejenom moje, můj debit v Anglii, ale můj debit v Janáčkovi. Já jsem do té doby zpívala jenom menší role, mm -hmm. opravdu malinké role. A když jsem tu nabídku dostala, tak jsem vlastně vůbec netušila, jestli se ten můj hlas tam jaksi vyvine, ale měla jsem před sebou několik let na to, abych tím si vynešla. Já jsem samozřejmě věděla, že ten hlas se posouvá ale nemůžete si to jako tak nějak naordinovat, že teďka to bude a všechno před tím, co člověk udělal, čemu se věnoval, najednou jako zmizí. Já vždycky se snažím, aby ta kontinuita byla nějak přirozená. A to období bylo strašně složité díky covidu a všem restrikcím, protože jedna úsměvná takové pravidlo bylo, že tam byl člověk, který nám stál během zkoušení vedle zkušebního jeviště a měl dvoumetrovou tyč a v momentě, když jsme se přiblížili na dva metry, tak mezi nás naběhl a začal měřit tu vzdálenost. My jsme se nesměli vlastně přiblížit k sobě víc jak dva metry. Jak pak fungovaly ty vztahy mezi těmi jednotlivými postavami? Vlastně výborně. Uh -huh. Protože my jsme měli jeden kást, měli jsme na to poměrně dlouhou dobu na to, že je Káťa Kabonová a vlastně krátká opera. A díky tomu, že jsme vlastně se zžili natolik, tak to fungovalo i takzvaně na dálku. Neměla jsem nikdy samozřejmě, že tam člověk na začátku těch zkoušek chtěl jít za tím člověkem a vždycky tam byl takový ten výstražný mm -hmm. ukazováček, že jako ne, ne, ne. Ale hudební zkoušky byly úžasné. Režisér Damiano Michiletý, já bych mu líbala ruce, to prostě byl tak úžasný člověk nebo je úžasný člověk v tom slova smyslu, že nikdy nešel proti libretu. I když to byla vlastně jakoby moderní inscenace, tak uh, vždycky se nás ptal, co si o tom myslíme. On dokáže vypojentovat jednotlivé situace. Naprosto. Ano, Pořád chtěl nevodumého. vědět, nejenom jako jeden význam toho slova, ale chtěl vědět, jestli v češtině to má ještě nějaký další význam, protože to je vlastně uh, hrozně určující hmm. pro tu výstavbu režijní uh, a emocionální hlavně. A já si pamatuju, když jsem vlastně a v tom posledním jednání byla skoro celou dobu v kleci. A já jsem si představovala, jak tam bude ta voda a jak to tam bude prostě. Úplně jinou představu jsem měla. A on mě posadil do klece, já jsem se na něho tak podívala a říkám, no to nepůjde, to je hrozný, co já budu v ty kleci dělat. A říká, víš co, vyzkoušej to. Tady máš svoji scénu, 15 minut, pojď. Řeknu ti jenom, řekl mi pár jako nějakých vedoucích eh, tras, kam, odkud, co by si představoval. Já jsem to zpracovala a on mi řekl... Tak můžeš Cítila jsi jako Češka v tom celém, vlastně v té produkci, že máš třeba trošku i navrhu, že zkrátka znáš že třeba trošku i víc víš než ostatní? Jo, myslím si, že ano. Ale na druhou stranu, já jsem měla obrovský strach si stoupnout vedle těch pěvců, kteří zpívali v Metropolitní opeře a různě na světě a kteří hlavně měli zkušenost s Janáčkem. A já, jako Češka, jsem neměla vlastně žádnou. Takže tento paradox. To byl, byl takový paradox, že vlastně tak, já jsem dojem, že všichni Čeky na to, jak to ta Češka jako zaspívá. Já jsem byla, já jsem měla hrozný strach. První ansámblová zkouška, já jsem se na to těšila a zároveň jsem si říkala, co vlastně jako řeknou. Jenomže oni věděli, koho si, jak si najímají. Mm -hmm. a já jsem byla předspívat, já jsem si vlastně tu cestu k té kátě prošla. A než jsem ji zpívala na no tom jevišti, takže já takzvaně jsem si zasloužila. Bylo to opravdu to bylo jedno z nejkrásnějších období, které jsem si zažila. Je to běžné, že zpěvačka jede třeba do zahraničí předspívat na konkrétní pěvecký úkol? Myslím si, že ano. Samozřejmě, já nejsem ten typ zpěvačky uh, uh, ani Tripko, která zkrátka uh, oslňuje už svým jménem, ale je to běžné. Myslím si, že když člověk. Ten repertoár nedělá a najednou ho chce začít dělat, a protože třeba tam je hlasový vývoj nějaký posun, tak není nic proti ničemu, aby si každý tu chuť, ten tu má jinou nebo názor na, na to, jak by ta role měla znít, vypadat. A v dnešní době i to, jak vypadáte, je hrozně důležité, jestli zapadáte takzvaně do nějakého šuplíku tomu režisérovi. Ale. Jak uh, musíš vypadat, aby se já, <laughs> uh, já si myslím, že je hrozně důležité to, co člověk, jak, jak, jakou energii vyzařuje. To si myslím, že je nejdůležitější. A když si je jistý sám sebou. A já v té kátě jsem si byla strašně jistá. Já jsem to uměla pospátku. Já když jsem se to učila, tak jsem se nenaučila jenom svoji roli, ale naučila jsem se hudebně každou další jednu roli. Aby mě takzvaně nic nepřekvapilo, když by náhodou někdo nebyl tolik připravený jako já. Což se prostě nestalo. Ale já jsem uměla úplně všechno. I kdyby mi teď někdo řekl, že mám jít zaspívat u Kabanovou, tak jdu. Máme tady jeden posluchačský dotaz, který s tím souvisí. Jsi v angažmá v Národním divadle v Praze. Netoužila si někdy potom, že by si byla v zahraničí, konkrétně v zahraniční angažmá někde úplně jinde než v Praze, že by si přijela třeba nabídku z jiného operního domu Evropy nebo, nebo i třeba ze Zámoří? No samozřejmě, že, bych, že jsem tyto myšlenky měla, ale já si myslím, že v té době, kdy jsem na to mohla pomýšlet, jsem nebyla připravena. Nebyla jsem tolik připravena. Jak si technicky zpívala? Ne, myslím si, že jsem zpívala technicky dobře, ale vedle mě bylo spousta dobrých zpěvaček ze světa a měla jsem si možnost to vyzkoušet na spoustě předspívání, která vyšla, některá ne, ale to člověka nesmí zastavit, protože to je pořád koloběh, jaksi ten umělecký koloběh, který, ke kterému člověk musí přistupovat a vzít ho za své. A samozřejmě teď, když takzvaně připravená jsem, nebo mám dojem, že bych mohla být, Platná pro nějaké divadlo v angažmá, už to není tak snadné. Díky rodině, díky tomu, že můj manžel je uh, vlastně víceméně stále na cestách. Um, nevím, jestli bych ve svém věku si dokázala troufnout jít někam. To bych musela zbalit celou rodinu, a mm. na to jsem... Um, teď mě nenapadá slušné slovo. Um, asi už jsem z toho vyrostla. Každopádně my tě kromě Prahy a dalších scén vydáme také v Ostravě a především v Brně, kde tě na pozim loňského roku čekala další Janáčkovská rola, to konkrétně dvojrole v projektu Z mrtvého domu a Glagolská mše pod taktovkou Jakuba Hruši a v režii Jiřího Hermana. Co to bylo za úkol pro tebe? To byl úkol naučit se pohybovat na jevišti a i bez toho, aniž bych zaspívala či pronysla jediné slovo. A to, byl, to bylo teda úžasné. To byla postava, Akuliny, to Zmrtvého postava domu. Akuliny z Opery z Mrtvého domu. A tato postava se objevuje ve třetím jednání jenom. A zpívá se o ní jako o ženě, která byla zavražděna, zabita. A strašně silné A tohle myslím Jiří Herman umí úžasně. Udělat operu, která i když je komická, tak pořád dopadá přesně tam, kam má. A já jako režisér ho prostě zbožňuju. To je pro mě srdcovka. A vždycky, i když jsem věděla, že vlastně tam nebudu takzvaně ta hlavní role a že v Glagolském ši je to mše přeci jenom, je to vlastně... Oh, v tomto případě scénicky pojatá? Scénicky pojatá. Takže vlastně tam nebudu jako vystrčená před ostatní a nebudu tam hrát takzvaně prim. Ale to mě. To, na to jsem vlastně v tu chvíli vůbec nepomyslela. Protože pro mě spojení Jiřího Hřmana a Jakuba Hruši byla záruka, že to bude jako skvělý. Říká sopranistka Kateřina Kněžíková, která je hostem dnešní vizitky na stanici Český rozhlas Vltava. Vaším průvodcem, milí posluchači, je stále Daniel Jäger. Další ukázka, kterou si pustíme, bude z tvorby Richarda Strause, konkrétně jeho zastaveníčko, a to v podání německé sopranistky Christiane Kark. Katko, proč právě tato píseň a proč tato umělkyně? Ta Christiane Kark, uh, mám ráda za zaprvé, protože to je moje uh, vrstevnice, uh, je úžasná umělkyně a vždycky tu písňovou um, literaturu dělala poctivně, nebo dělá poctivě, hodně se jí věnuje a pro písňovou literaturu nebo vůbec to, to odvětví je stvořena. Tak tady je. Katko, mluvíme tady dnes o tvé kariéře. Pojďme se teď vrátit na úplný začátek tvé životní dráhy. Narodila se v Bohumíně, žila si v Dolní Lutyni na Karvinsku. Jaké bylo dětství v Moravskoslezském kraji? Hezké. Já musím říct, že jsem prožila svůj život v polích a v lese. Takže naprosté, řekněme, symbioze s přírodou. Ano, rozhodně. Já jsem si nepamatuju, že bych se někdy učila. Do školy jsem chodila 20 minut pěšky a opravdu jsem. Nechodila vesnice. jsi bosla? Ne, ne, ne. Dolní Lutyně je malinká vesnice. Mezi Bohumínem a karvinou. To je taková obrovská aglomerace, ale tam v té vesnici jsme měli úžasnou školu. Já jsem se tam naučila prvním svým základům hudebním. Měla jsem úžasnou učitelku na hudební výchovu a češtinu a potom i na solový zpěv a klavír. A myslím, že jsem měla hezké dětství. Nějak to rychle uteklo, když si tak. Ty pomenu. jsi poté vystudovala pražskou konzervatoř a také Akademii muzických umění. Co tě přivedlo do Prahy? No. Já jsem po gymnáziu, já jsem se hlásila až po střední škole, protože já jsem původně vůbec nechtěla být uh, zpěvačka. Já jsem myslela, že zůstanu uh, v rodině, takzvaně budu laborantkou farmacie, mm. uh, protože moje sestra je magistrou farmacie. Moje idyllická představa je, že budeme v jedné lékárně pořád spolu a já ji budu pořád takhle držet za tu nohu a, a nepustím se ji. No, ale nějak osud to zařídil jinak. A já v 19 letech po gymnáziu jsem se hlásila na konzervatoře v Brně, v Ostravě, v Bratislavě a v Praze. No, a vybrala jsem si Prahu, protože jsem si mohla vybrat, tak jsem vybírala hlavní město a školu, která měla úžasné renume. Jecí pedagogové a třeba i konkrétní pěvecké příležitosti pro tebe byly v Praze v té době studií klíčové? Tohle je zajímavá otázka, protože já jsem do Prahy šla a neviděla jsem z hola nic mm -hmm. a musela jsem k tomu vlastně dojít, co je klíčové. Věděla jsem, že v Praze budu mít uh, velký obzor, nejenom co se týče jako student, ale i potom třeba i jako člověk, který se tou profesí bude živit. Takže jsem se snažila vlastně vztřebat úplně všechno. Já jsem se uh, těch věcí musela hodně doučit. Uh, a co poznat to bylo třeba. No, úplně základy, jako jak, jak jací jsou pěvci, uh, je, co, co funguje na divadle. Já jsem viděla jednu operu a to byla prodaná nevysta v, v 16 letech. Ano. A potom jsem šla na konzervatoř. Ještě jsem viděla možná AIDU. Ajdu. A jinak nic. Moje paní učitelka mě dala k poslechu kazety dvou interpretek. Byla to Gabriela Beňačková, která od té doby byla modla až do dnešního dne a paní obrazcová. A nic dál, pardon, nic dál. Takže já jsem vlastně musela si takový to, takové to um, tu znalost, tu hudební, jako se doučit, nějak rozšířit. A to nebyla jenom hudební nauka, nebo nějaká, nějaká historie, to vůbec ne. Ale který skladatel co napsal? Jsem neviděla vůbec nic. A měla, najednou jsem to měla možnost všechno vidět v té Praze. Takže já jsem měla deníčky na stavské divadlo, státní operu, Českou filharmonii, Národní divadlo. A tak jsem kombinovala, jsem každý večer někde byla. A snažila jsem se vstřebat po té hudební stránce co nejvíce. Kdo tě třeba v té době zaujal z interpretu, když jsi byla každý den v divadle nějaký třeba mm -hmm. takový výkon, který pro tebe byl charakteristický pro to určité období mm -hmm. a že jsi řekla, ano, chci zpívat jako ta nebo ona? Tak, přesně, to je taky krásná otázka. Byla to Marienka. Uh, Han, teď už není Han, ale v té době byla, Mar ano, v té době to byla Maria Han. A já jsem byla úplně unesena tím, jak vlastně pracuje technicky a na jevišti. byla to Helena Byl to Roman Janál s nádherným barevným baritonem. Bylo to spoustu dalších interpretů. A taky jsem si vlastně, jak to říct, Naučila jsem se přemýšlet a dělat si svůj názor na to, co se mi líbí, co se mi nelíbí. A to bylo hrozně důležité pro toho mladého člověka, umět, se, ti... se, umět se v tom zorientovat, co si Aha. myslím, že je špatně. Co se ti nelíbilo? Co si považovala, že je třeba špatně v té době? Já jsem tak nějak podvědomě cítila, když se ten pěvec v určité režii necítil dobře. Cítila jsem, viděla jsem na těch lidech, že vypadávají z role. To se mně nelíbilo. Když jsem viděla, že se nějakým způsobem trápí, tak jsem se snažila přijít na to, proč se trápí. Buď pěvecky nebo jevištně. Vždycky jsem nad tím hrozně moc přemýšlela. Pořád jsem byla v knihovně. V té době se nedali koupit noty jenom tak, takže já jsem všechno kopírovala. Vždycky jsem místo špinavého prádla vozila na muravu celý kufry not a tam jsem je kopírovala u tety, protože to bylo hrozně drahé, že a zase jsem to vozila zpátky. Já jsem byla. Takzvaně, v nejlepším slova smyslu, úplně jako zan, ponořená. Zprava, zleva a nic jiného jsem neviděla, jenom ten zpěv. Co bylo pro tebe v té době metou? Bylo to Národní divadlo? Mm -hmm, rozhodně. Já jsem kolem toho chodila a, a zbožně jsem se koukala na, na kapličku a říkala jsem si jednou, prosím, jednou. Hrozně důležitý pro mě. A to jednou se stalo v roce 2005 a pak v roce 2006, když si v národním divadle získala angažma, to už je více než 16 let. Co pro tebe katko znamená Národní divadlo? Je to nějaká jistota, je to nějaká stabilita? Jaké, jaký význam má pro tebe tato instituce? Pro mě ta instituce má význam toho, že se tam dělí ty nejdůležitější věci naší hudební historie. To je za prvé. Za druhé, že a, tam přede mnou zpívalo spousta úžasných pěvců. A, já jsem jako hrdá na to, že jsem tam. A, a asi nikdy bych neuvažovala o tom, že bych odešla jenom proto, že se mi něco nelíbí. Mm -hmm. Jeden moudrý člověk mi před časem řekl, kdyby si vzala nohy na ramena, kdo tady zůstane? Kdo bude tvořit tu historii, kterou ty máš ráda? Mm -hmm. A myslím si, že... A, i když jsou těžké doby v divadle a člověk to opravdu nemá, jednoduché, tak je tam pořád ve mně zní tahle, tahle věta o tom, že já přece patřím do Prahy, vždycky jsem kolem, nich, kolem toho divadla chodila, vždycky jsem tam chtěla být a přece mě nějaký člověk nebo nějací lidé nezastaví v té cestě, v mé, tam, kde chci být. Já tam chci být. Mm -hmm. Ta cesta tvá v Národním divadle je lemována úspěchy především v mozartovském repertoáru v té první části tvého angažma. Nicméně ty jsi se poté začala zabývat i dalšími rolemi, které trošku vybočují z toho mozartovského oboru a i vlastně z toho lehkého liricko koloraturního oboru, ve kterém si začínala. Postupně třeba Rusalka, ta zmíněná Káťa Kabanová, nebo také Mařenka. Oborově se posouváš, cítíš, že to je správná cesta, že jsi teď na správné cestě? No, to je taky strašně diskutabilní. Uh, ano, myslím si, že jsem na správné cestě, ale po té cestě nesmí mít moc rychle. Uh -huh. Takže uh, bych řekla naopak, že je velmi přirozené, když se člověk takhle, tak, takhle vyvíjí. Je spoustu ukazatelů, co vám říká, co máte, jak, kam, kterou cestou máte jít. Ale musí člověk opravdu opatrně, protože já jsem vyloženě začala liricko koloraturním oborem. Mozartovským oborem. A když člověk cítí, že takzvaně hlas už nepotřebuje rychlost, ale prostor, tak by tomu měl naslouchat. A ten, ten prostor si můžete představit jak, jakkoliv, ale zkrátka naslouchat těm tikajícím hodinkám, ale nesmíte ty ručitky přetáčet uměle moc dopředu. To je asi jaksi můj způsob vnímání toho takzvaného oborové změny. Co by ses v budoucnu nebo v blízké budoucnosti ráda zaspívala? No já těch musím opravdu upřímně říct, že těch rolí už nemám tolik, které bych si ráda zaspívala. Dialogy, karmelitek mě napadá půl. Napadá mě, doufám, že se k tomu propracu na konci měsíce k Mimi a, Pučíny, oh, moje první pučí, můj Pučíny první a um, asi bych chtěla dělat více Janáčka chtěla bych se vrátit ke Kátě Kavanové a myslím si, že bych už mohla pomýšlet na skoro celý repertoár lirický, mladodramatický, smetanovský a úplně se nevidím ve Verdym. Mm -hmm. Takže takové... Proč se nevidíš ve Verdim? Nevím. Nějak mám dojem, že ho neumím pochopit. Já mám ráda spíš Málera a Strause mm -hmm. než Verdyho. Mám ráda Pučínyho víc a um, nějak mi přijde, že se ty spojení tam prostě dějí nějak přirozeněji. Mm -hmm. Verdy mám dojem, že je trošičku odskočený, vždycky výš je, výšte si turou toho oboru, než a, než se cítím být jako v kramflecích, jistá. Zmínila jsi Mimi z Pučiného bohémy, kterou teď připravuješ a my si konkrétně Árii Mimi teď pustíme a to v interpretaci Mirely Freny. Bude to alespoň část Árie z prvního dějství. Katko, my tady mluvíme dnes o tvé umělecké dráze. Podle všeho je jasné, že jsi velmi vytížená pěvkyně. Zajímalo by mě, co si jako špičková sopranistka musíš odepřít? Toho je strašně moc. Jestli mluvíme o, o pěvěctví jako takovém, tak pro mě to znamená si odepřít určité věci, které jím a kdy jím a piju. Čili nepiju skoro vůbec žádný alkohol přes sezónu, nejím zmrzlinu a když hmm. se budeme bavit o tom, co si musí zpěvačka odepřít životně, tak na to nikdy nedostanu sama pro sebe. Nikdy nedostanu odpověď, protože já jsem nejenom zpěvačka, ale i maminka a manželka a s, jak si skloubit ty věci dohromady vůbec není snadné. To mě zajímá, jak vlastně s Adamem, který je také velmi vytížený, jak dlouho dopředu plánujete svoje diáře a jak to s tou rodinou vůbec jde skloubit. Přece jenom jste rodiče dvou malých dcer. Jak se to dá všechno zvládnout? Hmm. Hmm. Někdy je to těžké. Musím říct, že máme štěstí, že ta naše angažma se plánují už poměrně hodně dopředu, takže takzvaně víme, co nás bude čekat za dva, za tři roky. A samozřejmě většina té práce domácí a práce kolem dětí je na mě, ale. Já musím říct, že bez našich rodin, bez maminky a nebo maminek a tatínků a bez našich chůvy bych já tu profesi vůbec nemohla dělat. Vůbec. Jak máte s Adamem rozdělené rodičovské role? Je jeden ten, který rozmazluje, a ten druhý je přísný, a naopak je to tak? Ano, ano, já si myslím, že můžete si typnout, kdo je ten policajt a kdo je ten, kdo je ten hodný. Adam samozřejmě tím, že není moc doma, tak se snaží všechno řešit v klidu a, a má od toho takový odstup, když je třeba někde v zahraničí. A když je doma, tak taky mu občas bouchnou nervy. Ale já jsem ten, ten zlý člověk, protože vím, že, nebo přísný, Přísná maminka, a že vím, že je musím prostě každodenně někam směrovat a posouvat, že je čeká prostě pololetní písemka z matematiky dneska, a že se musíme naučit hrl. A že, že jsou to takové drobnosti, které prostě ta, ti rodiče vlastně s těmi dětmi vedle té profese musí jako zvládnout. A někdy se to zvládá hůř, někdy lépe. Obzvlášť, když vlastně jsou děti nemocné, tak vám to vlastně nabůrá veškerou organizaci, nehledě na to, že většinou sama jsem potom taky nemocná. Berete své dcery k hudbě? Vedeme. A nemyslím si, že by to bylo něco špatného vést k hudbě, stejně tak, jako když je vedeme ke sportu a Adelka, ta starší... A hrozně ráda tancuje, hraje na klavír a, a chodí do kinova dětského sboru. A teďka začala hrát němé role v divadle mm. v Jakobínovi a v kouzelné flétně. A hrozně jí to baví, je tam jak ryba ve vodě. Byť si myslím, že tu, tu, tu profesi nebude dělat, ale má to ráda. Barborka, ta mladší čtyřletá, tak ta zatím nemá úplně ty divadelní choutky, ale zpívá krásně a obě dvě mají rytmus, což je velký problém, protože to hrozí zavání to, jak si tím, že by mohli, mohli to chtít dělat. Do e-mailové schránky mezi tím přišel dotaz. Kateřino, vy jste lektorkou stipendijní programu, stipendijního programu Menard. Co pro vás tento projekt znamená a v čím je vám třeba blízký? Je to od Martiny z Prahy. Mně je hlavně blízký tím, že vedle toho, že je to úžasný projekt v tom slova smyslu, že na něm pracují tři složky: mentor, student a jeho pedagog. A je úžasné vytvářet takový prostor, kdy se vlastně ovlivňují tři strany, protože samozřejmě tam se hlásí žáci základních uměleckých škol, kteří jsou poměrně mladí. A potřebují ještě mít každotýdenní uh, drill, což u nás funguje tak, že se vždycky za nějakou dobu, jeden až dva měsíce vzdálený um, od sebe, se setkáme a vlastně pracujeme. Ten stipendijní program je cel celoroční a uh, vlastně jsou tam. Úža je úžasné sledovat. A to je pro mě asi nejkrásnější odměna, jak ti lidé, ti mladí lidé, se vyvíjí a spolu s nimi i ten pedagog. Protože musíme si nalít čistého vína, pedagogové jsou dlouhodobě podhodnocováni a musím říct, že vystoupit z, jako z těch kolejí toho, toho stereotypu je pro ně samotné velmi přínosné. A já vidím, jak oni vlastně rozkvetou, jak ty děti se vlastně učí novým věcem a prohlubují své znalosti a jak rostou měsíc od měsíce. Úžasný. Je to radost. Jako, je to obrovská radost. Strašně moc práce. Vysvětlit pořád se mluví, ale je to hrozně. Mě to hrozně baví. Akademie Menard spolupracuje také s Českým rozhlasem. Naše instituce letos slaví z té výročí svého, zaro svého založení. Co by si popřála Českému rozhlasu k jeho stým narozeninám? Ať tady je ještě několikrát sto, ať podporuje takto skvělé projekty, nejenom Menard, ale i, i další, protože myslím si, že podpora mladých je strašně důležitá. Nemůžeme si myslet, že si necháme všechny, všechny znalosti pro sebe a to bude stačit, proto aby jsme. Ta kontinualita pořád fungovala. Je o tom, aby jsme předávali své zkušenosti mladší generaci, aby jsme se o ní starali, aby jsme, jim, aby jsme jí dávali příležitost, což v dnešní době zhledávám jako velmi problematickou věcí, protože ne každý chce dát mladému člověku příležitost, protože se bojí selhání. Ale když to neudělá ten daný pořadatel, tak si myslím, že nemůžeme nikdy dojít té kontinuality. Hostem dnešní vizitky, kterou jste poslouchali na stanici Český rozhlas Vltava, byla sopranistka Kateřina Kněžíková. Katko, díky za tvůj čas a těším se zase někdy naslyšenou. Já se taky moc těším a děkuji za pozvání ještě jednou. A na samotný závěr dnešní vizitky zazní píseň France Schuberta Du bist der Ruch. Kateřina Kněžíková pro vás vybrala nahrávku se sopranistkou Barbrou Bony. Od mikrofonu se loučí a hezký zbytek dne přeje Daniel Jäger.